si ho chcel nohu asi. Jo, Laďo, tak to je zajímavý poznatek, vole. Zuř. Kýzej, a tady máme, za náma máme Radima. Kurva, běž do prdele, smrdí tak sračka, vole. A počkej, já si jdu tady vyfotit s Kongem. Tady máme jakéhosi Konga. Čumí, vole, na sereny jak píča, vole. Počkej, zavolám, tady si zavoláme výtah. Dezinfikce? Dezinfikce. Desinfection. To si mrdí jak... Nastupujem. Máme tu elektrické klávesy. Jo, nech to. Tak něco jim co nám řeknete? No nic. To je škoda, no, jako já jsem čekal, že něco řeknete, no, tak nevadí. Vystupem. Kup si radši Trabanta. Sám si kup Trabanta, blbečku, vole. To si všechno dokument. Kam jdeš ty kokote? A jo, vlastně jo. Co Trabanta, Ne, já si koupím kámo Subaru. Alfa Romeo. Alfa Romeo? Že co? Že za ty karty, že ty s ním ty celkové, jsem ukazovala minule. Tak jsou Je. Litr. Právě, že tam bude znova těch 20 litrů. Kurva, no. Kolik tam máš? Už zás? A jo, vlastně jo, no. Ale jako zajímalo by mě, jakože kam jdete? Jakože my máme asi ale auto na druhé straně, vole. Co? Všechno musíš dokumentovat. Tak řekneme, my máme elektrické klávesky. Zavoláme Víčovi. Kam zase jdeš, vole? Jedem! Tak nejedem. Já jsem to zapomněl zdokumentovat, bráško. Piču, ten kokot to teprve zapíná, vole. Já se ho natočím, zmrdá, vole. Na něho podám trestní žalobu. Pošařeného trestního žraloka. Trestního žraloka, vole. Vypni si Instagram. Rychle do auta. Redime, ty máš vlastně klíče, že? Dobré. Počkej, nějakým utěkáme, vole, co vidím vzadu, vole. A trochu úsměv, když se natáčí, ne? Ahoj. Ty tam nejsi, já mám malou kameru. Zavolej Víčovi, máme kláp. Já jsem myslel, že se to otevře, no tak ne. Počkej, to bude druhý, ale. Ne? Jo, 0. Víčo, ty jsi debil. Do toho. Byl ty? Hej, zavolej Víčo, Víčo. Příchuť, vole. To je vanilka, toto. Co za kokota, vole? Udělal jsi z druhé strany, ne? Nebyl nějaký. Byl... Ne, tak. Zvapa. Jo, tak šel ten jeden proti nám, vole. Jo? Ty máš nahoru, ne? Však jsme, ne? Jo. Haló? To bych nemohl vidět to vapno, jaký vytrakl. Co? Úplně pojď sem! Smrdě! Ty smrdě, pojď sem!
si nedaj vám ti točit. A naše auto, vole. Aha, tady to nejde. Kokote, ale máš druhý klíček, ty debile, vole. Jo. No, vole. Nauč se odemíkat. Kreténe. Au, piča moje noha, vole. Půjdem takhle, vole, abych se viděl. Ne, vole, vypín to. Tak počkej, já to. Tak jo? Vzduš! Tak jo, tak zatím. Čau. Bože, ty jsi debil, hlavně tady David na YouTubeko. Miláčku můj, jsem říkal prdon. Tak natáčíme zrovna? Já se ví. A se nevidíš na to vrdáň, vole. Počkej, ti posvítím, chceš? Hej. Nebude ti vidět špatně, počuj. Ukaž to. Kokot. Oh! Nice! Teď já jdu vidět, jak pič. No tak už nejde. Teraz jdeme vidět čeci. Ahoj, a.k.a. Pinda. To by píše. Ne, to nebylo moje. Jo. Ale miláčku. Kiki, vidíme tě. Jo, čau. Ahoj. Taky zdravím. Ty jsi taková parodie na Mike Pan, more, auto. No tak ne. Takhle. Musíš úplně. Pojď sem! Ne! Pojď sem! A já si... Jo. Ochu, vole, ty jsi fakt parodie na Mike Pan, vole, ve Felici točit, vole. Musíte omluvit mého kolegu. Já nejsem tvůj kolega, kreténe. Kurva, sedíš vedle mě, ne, blbečku? A co má piču sedít na střeše, debile? Ne, já tě dám příště do kufru, tam si se nechceš, debile. Mi zasereš celé auto. Mrde! Ne! Pojď sem! Ne, počkej, můj miláček je z nás úplně na prášky. Já si tak... A jo, ty něco to dáš. Jo, už vykačku. Oh. A tak já si prdnu dostat. Jo, Jo. ano. Kurva, když chceš, tak umůj vydaj měli, tak? Ale já si... Ne, on je měl jenom když spí. že ty si hodně vole jenom když spí. No i tak nejsi. Je, mám. Co? Jo? Ale drž ten volán. Drž ho. Pozor, zámana, vole. Dobré. Jo. Jako musíš, jo? Dobrý den. Živě, jak si tak krásně vidět. Já, že? Ne, si dá, ne. Nepřestaň, to pravda. Nikdo tu nejde? Ne, i kdyby vole jako přejdu. Péru jak pán! Jako kokot. Brdě. Jak bych si mohl natočit nočnici z duže. Noční cesta s Línem. Motherfuck, já ti postřelím tvůj Já, ta fotka je brutální, to se mi úplně líbí. a nachčuju ti na tvůj skán. Ne, ty už smažeš. Ne, prosím tě, aby si to v životě nedovolil. Ne, lásko, ty už smažeš. Nesmažeš. Nech mi ji, ona je pěkná. A už se nevidím. Mám záda jak... Ne, dobré. Tohle se ti líbí? Jo? Takže kam jedem? Teď už jedem tam, nebo se ještě No, Tam můžeme... máš ty tvoje prsty. Kurva, teď máš všude. A tak jako já si mám poříznout za to. Strč se třeba do prdele. Ne, to já bych dal můj, protože se líbí prsty. Cože? Že bych ti dal prsty. Já nevím, tak by si třeba dala do samařovačky a zpěla. Památka na horší časy. To nebylo moc vtipný, debile. No, tak určitě. Jak se mám dělat? Tak nebo tak? Nevím, dívej se třeba jak debil, to je jedno. Celou dobu. Na to natáčím celou dobu. Aha. Ale že se tady zlato, bavíme. dej mi že se tady ručičku, no. A jedem. Daj tomu, kurva, zmrdy! Jak pán!
Drž ho, zmrdel! Pojď sem! Nejde! Je to tak taky neslušní lidé, to není možné. Nejdu! Strejdo! Se ti to zkracuje. Mě miláčku. Ne, sousedovi. Ne, vím, že se mi zkracuje ten den. S tebou, já budu plakat. Budeme plakat, jak se budeme. Budu plakat. Aha, já jsem rychlejší, vy zmrdí. Asi tím vole, že my jsme chytli zelenou a oni měli červenou. Tak jako jo, možná pak nebudu, ale budu úplně v píči z toho, že budu sám. Teď mám dojem, že jsme předjeli Rapida, ale nevím to jistě. Já Asi jo, podle těch světel, tak to je asi Rapid. Však jo. Ne, jenom já, všetci. Ano, ale tak hlavně to záleží na tom. Ano. No. Ano, máš pravdu, to přesně. Nemyslím. 21. Mrakodrap 21. Se můžeme zítra podívat na mrakodrap. Kámo, ne. Tady pičo. Zlínský mrakodrap. To je vysokovo, tam vidíš všecko. Jo? A tam je pěkná terasa. Kurva, zase červená, vole. To je tím, že jsme nezavolali Víčovi. Víš? Je, hele, rychlá. Vy to cinkáte furt na to. Já nemám zapnuté. Já mám jako zapl, tak já zase jako natáčím, já za to nemůžu. Čekáme na zelenou. Já Ha? nemám. Už nám blikla. Slyšíš, Jo, ty kurva, slyšíš jenom všecko, jenom co chceš. Zlato, nebuď ke mně tak hnusná, bo vyskočím teď z auta! Tak ne. To bych ti neměl. jo, no. Pak bych se rozsekal do prdele? Co bych to měl pozbírat? Jo. Jo, já bych šla. Jak s tou dneska s tou vanou. Co zvanou? Co jsi rozsekal ve vaně? Ne, že se jde utopit, víš? Říkám, běž, když já ti bych tak přijupnu. Jsme na místě. Jo, ale stojím jak píča. A já se prdnu. Ne. Když to ven. Ježiši. Jsi to pustil, že? Jo. A už mám bláto na hřišti. Uní, já potřebuju cuvat. Já? Kokote. Aha, ten taky. Já si stupnu na piču, no ty taky, kámo. No. Nemůžeš počkat ty kokote? Asi ne, že? Kokote! Popojení na trávník. Kam ty jedeš? On ti to řekne a ty tam budeš chtít taky. Jej. Bum! Není tam ta piča. Hej, teďka jak to natáčíš do Fenixu za tou gorilou. Hej, čus, budeš na kameře, kámo. Piče, tam jde tak vypalovačku. Pozor, nezajď tu paní, vogo, to si normální, když to už to má za pár, vole, skoro. Jo, ale aspoň nestojím jak píča. Co pojď, lásko moje? Počkej, já ti otevřu dveře. Jo, já ti otevřu, počkej, já se musím odpůtat první rychle nějak. Viděla, já mám Plánu. Teda taky? Asi ne? Jdeme všetci, ne? O je. Jdeme všetci, ne? Ty mi chce otevřít dětská dveře, posadíme se. Dívej!